Dále. Aha, dobrý den, vy jste tady asi kvůli tomu, jak s tou kreditní kartou. Dobře, takže hned pak věci. Včera je podle toho, co jste nám říkala do telefonu, jestli ano, tak jste chtěla kreditní kartu. Nálezce ji ukradl a samozřejmě musíte zaplatit částku zpět. Je to 280. Ještě, promiňte, že odskočil od tématu. Je to, že jediná věc je, jo, když se řešila z rukavice. Je to proto, že jsem si popálil ruce. A byl jsem typu dobré. No, jinak věci pryč. Takže je to, že neplatíte za barák, takže 100 000 korun, takže to máte normálně čistě. Já mám ještě 3 kredice. Říkal jsem, že chci zálohovat kreditarku a třeba, když to dělá další, zálohovat ještě jednu a potom přijde. Takže mám jakoby představu. Samozřejmě, ta vaše karta, kterou ukradl ten zločinec, je zablokovaná a takže vám to stavuje zase na ty, jenom na ty 300, jinak by se dostal 400 000 něco, těch 81. No, jenomže jakmile jste měla na té kartě 100 000, tak vlastně vám to strhlo a dostala jste za to mínus. Takže můžete zaplatit jenom 300 9, teda 890. A omluvte mě, jasně, musím, protože mě volala redaktorka, že musím prostě jít na chodbu. Dělej, na bok prachy! Sakra!